Brood zvládli porazit OGC a znovu se tak přibližují k top 4. Se mnou na rozhovoru dneska bude Peťo, tak Peťo, obrovská gratulace k výhře, takhle to se zase trošku přiblížili k postupu do Evropy a potažmo ke světavách, tak jaké jsou tvé první pocity takhle po výhře proti OGC? Tak po této hře jsou ty pocity jisto lepší, jako ty minulé hry, tak tato hra byla dost tištější a lepší jako ty minulé, ale tak overall stále jsem není spokojný s tím, jako splíte, ale tak tuto konkrétnu hru, tak to se dá, no. Mohl bys nám přiblížit, nebo co vy jste identifikovali jako největší problém u vás v týmu, co třeba vám dělá ty problémy a proč vám někdy ty zápasy trošku ujedou? Tak je to kombinácia věcí. Podle mě nemáme nejlepší konzistenci, či už aj v screamoch, alebo aj v officialoch. Tiež aj naša team, nevedeli jsme nájsť dost často našu team identitu, čo chceme hrať, ako to chceme hrať. A ešte aj niekedy máme proste inak vidíme tú hru, čo sa týka midgame alebo late game, tak tam potom sporí, ale tak snažíme sa s tým každý deň pracovať, zlepšovať sa a, no, a byť lepšie lepší. OK, jsi spokojený, aspoň částečně s tím vývojem, samozřejmě vždycky se dá co zlepšovat, ale jsi spokojený s tím procesem a jak se to posouvá, nebo i tam třeba vidíš nějaký mezery? Tak podľa toho ako kedy, niekedy sú lepšie, niekedy sú horšie dny. Keď sú tie lepšie dny, tak som spokojný, že sa zlepšujeme a že to je to vidieť ten progres na nás. Ale niektoré dny, ako hovorím, není tam konzistencia, nehráme dobré ako tým a individuálne niekedy, takže záleží na to kedy a úplne. Problémy má očividně i více týmů, nevím, jak moc sleduješ naši ligu, ale DNA se třeba teď přestalo dařit, jsou na vlně dvou porážek, tak vnímáš třeba, že by ta top 4 mohla být nějak v ohrožení? Akože pro nás, alebo pro DNA? Celkově, klidně pro vás, klidně i pro DNA. Tak, nevím, podle mě ta top 4 se teda ještě může trošku pozměnit, Glor nevyzerají tak zle, DNA vyzerají horšie, my jsme šejky. Typujem, že sa top 4 ešte zmení, ale dúfam, že my tam zostaneme. OK, jo. Nejblíž k tomu sú zmienení Glor a Parakeet. Tyhle dva týmy hrajete v příštím týdnu, tak jaké od toho máš očekávání? Co čekáš? Je pro tebe víc nebezpečný Glor? Nebo i Parakeet berete ako rovnocené soupeře? Plno, obidva týmy sú silné a sú týmy, ktoré by sme nemali podceňovať, ale verím, že keď budeme hrať svoju našu hru, tak by to nemalo byť problém. OK, tak jo, Peťo, já ti moc děkuji za rozhovor, na závěr, však už to znáš, dostaneš prostor pozdravit fanoušky, kamarády, rodinu, kohokoliv si přeješ. Tak děkujeme všetkým sponzorům, fanoušikům, že nám stále fandia, aj keď ten split nejde pro od naší představu. Děkujeme svým kamarádům, čo ma tiež podporují, čo pozerají, rodine a všetkým. No. Tak jo, moc si děkuji ještě jednou, gratulace k výhře a hodně štěstí v dalších zápasech. Děkujeme.